si pojďte zpátky. Máme tady úplně poslední písničku tohoto večera. My teda moc se nepřidáváme, vlastně jsme ještě nikdy nehráli, takže jsme nikdy nepřidali. Ale já myslím, že tady písničku budete znát všichni a možná byste si s námi zaspěli. Poslední bude hezký a potom si běžte kam chcete. Říkali jsme si, co asi tak dáme jako přídavek. Však je nás napadlo, co kdybychom si dali takovou českou, jednu nejznámější, takovou country, co se dají v ohně. No. Hurry, I'll see you soon.
Děkujeme.